Je tady pan Odvárka. Je, vy jste nějaký ostříhaný. Jo. Se vás nepoznal, myslel, že jste vaše dítě úplně. A i paní to rozveselilo. Vypadáte až moc dobře. Už je to tam, jo. Čínská policie vycvičila veverky, aby pomáhali s hledáním drog. Všimněte si, že skoro každý zvíře najde drogy, kromě lidí. Jako policie, armáda, ty to nenajdou, jinak každý zvíře umí najít drogy. Osmdesátník hraje počítačové hry už 45 let, no to není divu a je v tom dobrý a prý to bude i streamovat. No tak bodej, od té doby, co jsou hry, tak to hraje, to bude hvězda dneska. Vůz na Slovensku řídil 11-letý kluk, vezl babičku na nákup. Vzorný vnouče, ale hodí babičku, kam potřebuje. Po 16 hodinách letu přistáli na stejném letišti. To jsem čet toho pána, co to absolvoval. Oni letěli 8 hodin, pak jim řekli, že v Americe blbý počasí, tak letěli 8 hodin zpátky. Ale on spal a probral se zpátky tam, odkud odletěl po 16 hodinách. To bych zvažoval, že možná skončím. Z mexického vězení zachránili potetovanou kočku, no ona tam zůstala normální, potetovali jí ty vězni, ale nakonec jí zachránili. Utratil miliony, aby vypadal jako korejská žena, teď se vrací k mužství. Jo? No to nedopadne, trochu Koreje tam zůstane, no. A Brit se z úředního dopisu dozvěděl, že už nežije. To si představuju, to bude v Británii jistě podobně jako všude. Jak chodíte a vysvětlujete a máte potvrzení, že jste živí a oni říkají, no dobře, ale máte to notářsky ověřený. Takže ten si ještě užije. Tak, to by zatím stačilo.